Máme tu ďalšiu nedeľu a tá patrí našemu podcastu. Zdraví ťa Vilko, spolu so mnou je tu aj Práža. Ahoj. No a dnes si prejdeme opäť kopec tém. Máme tu Nagelsmana, Iličiča, Klopa, zápas Dortmundu s PSG, potom tu máme Zidana, Olympiakos, no a aj Mayweathera. OK. Neviem, začíname rovno prvou témou, tá je Liga majstrov. Je to po česky, tak po tý. Nagelsmann říká, jsem maximálně spokojen nejenom s postupem, ale také s tím, že dál jdeme naprosto zaslouženě. Dali jsme 4 góly, ani jeden nedostali a byli jsme lepší v obou zápasech. Máme mladý tým a do vyřazovací fáze Ligy mistrů jsme postoupili vůbec poprvé, přitom jsme necítili vůbec žádnou nervozitu. Nejúžasnější věcí na tom všem je, že jsme se koncentrovali a hráli svoji hru. V dalším kole se na tom nesmí nic změnit. Tottenhamu jsme se příliš nepřizpůsobovali, praktikovali jsme svůj styl a vedli si skvěle. Nutno dodat, že Tottenham byl značně oslabený. Nejlepší hráči jim chyběli, ať už se bavíme o Sonovi nebo Kaneovi, ale i tak prostě Lipsko fantastický, jako Tottenham totálně přejeli. Já jsem neviděl ani jeden dvojzápas, takže nemůžu povedať, ale výsledkovo jich prejeli, to je asi jasné. Já jsem viděl ten první. A jako za mě už klidně v tom prvním se to prostě dalo rozhodnout, jo, takže Lipsko podle mě má potenciál jít klidně i dál a uvidíme, aby to nebyl druhý Dortmund, myslím, v Lize mistrů. Víš, že jim se taky podařilo dostat hodně daleko a trápili i ty největší favority, tak uvidíme. Já jsem na to sám zvědavej. Ako pred tým zápasom bolo pre mňa Lipsko favoritom, vzhľadom na zranenia a aj všetko, takže postup asi očakávaný. Uvidíme, koho dostanú dál, ale úplne bych je neodepisoval, nemyslím si, že je to tým, ktorý by niekto chtiel, ako vyložený, že by ho chtiel niekto dostať. Za mňa to je taký čierny kôň celé Ligy majstrov, vzhľadom aj na tie výsledky v Bundeslige. Súhlas. Zajímavý tým, veľmi. No a Mourinho pláče. Mourinho pláče. Jo. A je tu ešte jedna taká vec, že Spurs a ich forma pred odvetným zápasom s Lipskom, tak oni prehrali prvý zápas s Lipskom, potom prehrali s Chelsea v rámci Premier League, prehrali s Wolverhamptonom, prehrali s Norwichom, to bolo v rámci FA Cupu, alebo to je Carabao, FA Cupu. FA Cup, podľa mňa. A potom ešte remizovali s Burnley. Aha. Takže forma je dosť tragická. No to a myslím, že keby sme si to rozklikli aj na viacej zápasov, takže bolo by to možno ešte horšie. Jako momentálne to je úplne, úplne mimo. Mourinho má obrovskú smulu, ale fakt na ty zranení. Jakože to je ako kdyby se Liverpoolu zranil Salah a Mané zároveň. No. Možná ešte víc než oni dva. Protože Son s Kaneem pro Tottenham znamenají ešte víc podľa mňa než Salah s Manem pro Liverpool. Víš, že spíš možná kdyby se zranil Salah, Mané, Van Dijk. Tak myslím si, že tyhle tři hráči jsou stejně důležitý pro Liverpool jako dvojice Son, Kane pro Tottenham. Určitě. Že tam jako fakt bez nich. Ale viděl jsi, že Mourinho jako kritizoval Ndombeleho? Ne, co říkal on Ndombele? Neviděl jsi? Ne. Tak ho zotrel. Fakt? A to, no a co o něm řekl? Čekaj. Ti to hned nájdem, lebo neviem to nejako odcitovať, ale kde to nájdem? Mourinho, Ndombele. Je po anglicky, ale aspoň nejak približne, keď to poviem. Ale že najprv to proste povedal tým štýlom, že proste potrebujú od hráčov viac, aby zobrali viac zodpovedností, aby boli intenzívnejší a tak. A potom ale kde je to práve to na toho Ndombeleho, jak to útočil, to neviem nájsť. To je jedno, to asi nemusíš hľadať. No ale proste kritizoval verejne Ndombeleho za jeho akože prístup, výkon. No a tak. Že by zase začínal už takhle brzo. No, a to je veľmi brzo.
Ale akože aj väčšina fanúšikov písala ten Ndombele, akože proste ako keby sa mu ani vôbec nechcelo hrať. Přitom já, když jsem ho viděl, i když je pravda, že to bylo ještě za Pochettina, tak já, když jsem ho viděl, tak on byl vždycky jako výborný. Nebo ve většině zápasů mi se hrozně líbil. Ale poslední zápasy právě, že všetci ho kritizují, že je úplně jakože mimo formy, no a už, když ho Mourinho verejně skritizoval, tak to už to musí být jakože podle mě průser. No jasně, no to je ono, to je stopro. Ale kritika nejde iba na něho, kritika je i na Aliho, který už nie je taky znovu zrodený, opět zapadl tam, kde asi skončil. Čiže... A na, vlastně na všetkých hráčov, ale ako nie sa čo čudovať, ak vám takí dvaja hráči odídu z týmu, tak potom aj tí hráči, ktorí by možno žiarili, ak by tam oni boli, tak sa stanú priemernými. Souhlas, souhlas, no. Tam by to niekto fakt musel zít totálne na sebe, a, ale prostě... Taký hráč tam nie je přesně, prostě. Ale není typ hráče, co to veme úplne na sebe. On potrebuje vedle sebe nejaký rychlý hráče. Ale keď si tak pozrieš, vieš, proste máš tam mladého Berchvajna, máš tam Aliho, Ndombele, tiež proste nie je nejaký líder, tam proste nemáš líder, vieš, to tam je najväčší líder, možno niekto v obrane, a kto iný, vieš. No nikto. Vinks, Ndombele, Lo Celso, všetko noví hráči, mladí chlapci, tam nie je líder. Líder je podľa mňa Ali, ako, pokud sa bavíme o ofenzíve, tak Ali je podľa mňa ako líder. Ale on to nevezme na seba, nejako. On to nerozhodne ten zápas. To souhlasím, no. Čiže no, je to také, že Lukas s jeho zakončením, no, no čo tam on urobí, vieš? Ja si myslím, že pro Tottenham, akože, i kdyby sme sa nebavili o tom virusu, tak jako letošní sezóna už je proste skončená. Jo, určite. Víš, že tam jako nemají o co hrát, reálne bez těchto klíčových hráčů je to ztracený. Mhm. Inak tak som si dosť, akože prechádzal komentár a veľa ľudí písalo, že by boli kľudne aj za odchod Kanea. To som bol trošku prekvapený, ale veľa ľudí to písalo. A kdo? Že ho streliť kým má ešte hodnotu. Akože len tak komentáre som si prechádzal, vieš, klasika. What the fuck? Na Facebooku a tak. A vážne, písali to ľudia. Väčšinou, ako neboli to anglické stránky, boli to slovenské, české, ale písali ľudia, že streliť Kanea. Proč by ho prodávali, ty vole? Neviem, ale ako, len ti neviem, ako, čo som čítal na internete. Ježiši Maria. Ježiš, akože nedaří sa nám, tak prodáme hráče, když sa nám nedaří, ktorý je zranený. Výborný nápad, ty vole. Já bych prodal i Sona. Já tiež? Do United. Já taky. Já bych je dal oba dva výměnou za Matiče s Alexisem. Uh-huh. Si myslím, že by byl výborný nápad, že by fanoušci Spurs byli nadšený. Já bych dal Alexisa a Lingarda osobně. Na no, Lingarda, ne, to je frér. No, strašně. No, každopádně asi jako nikdo seriózní, kdo uvažuje, asi nebude prodávat úplně Sona s Kanem. No, jako názor jsem povedal, co jsem čítal po internetu. Jo, já vím, že jsi to četl, ale chápeš, proto to nečtu. Lebo... A někdy to je dobré, urobí si taký obraz aj, ako iní rozmýšľajú, vieš. No, to možná i vynechám prodání Kanea a tak. Jsem v pohodě, okay. Asi možná vystačím se zahraničím. No, pojď dvojku. Ďalšiu tému. Slovinec Iličić sa zapísal do histórie Ligy majstrov. V utorňajšom odvetnom osemfinálovom zápas strelil na štadióne Mestalla vo Valencii 4 góly, čím zaradil trumf Atalanty Bergamo 4-3. Iličić sa stal vôbec prvým hráčom, ktorý strelil 4 góly v jednom dueli vyraďovacej časti Ligy majstrov na ihrisku súpera. Rovnako 4-krát v minulosti skórovali v play-off aj Lionel Messi, tomu sa to podarilo 2-krát, Mario Gomez a Robert Lewandowski, ale vo všetkých prípadoch išlo o góly pred domácimi priaznivcami. Iličić sa vo veku 32 rokov a 41 dní zároveň stal najstarším autorom hat-tricku na ihrisku súpera. Prekonal zápis Zlatana Ibrahimoviča zo sezóny 13-14, kedy tento Švéd hrával za PSG a mal vtedy 32 rokov a 20 dní, čiže o 21 dní ho prekonal. No a aj tu je vyjadrenie Iličića, ktorý povedal: s vekom sa zlepšujem, chcem v tom pokračovať a užívať si náš futbal. Sústredujem sa na to, čo robím, a nie na obrancov, ktorí sú predo mnou. Keď vidím voľný priestor, idem tam. Atalanta už nie je viac prekvapenie. Už niekoľko rokov robíme skvelé veci, zlepšujeme sa každým dňom a chceme ukázať, že si zaslúžime byť tu. Mali by sme si to užívať, pretože nie je ľahké dostať sa na takúto úroveň, povedal Iličić. Mimochodom, neviem, či tak sleduješ štatistiky, ale Atalanta proste dala najviac gólov v sérii A, asi 70. Čiže absolútne to vália. A pozri si štatistiky Iličića.
Podívám. Ja ich budem mať v dnešnom videu spomenuté pre vás, pre fanúšikov, vo včerajšom to bolo spomenuté. Ale pozri si štatistiky Iličiča za túto sezónu. Kámo, odpadneš. Nic moc, 15 gólov, 8 asistencií. Mhm. Ja si srandu samozrejme, je to úplne super, že jo. A vo všetkých zápasoch si to pozri. Aha. Oh shit, 29 zápasů, počkej. 29 zápasů, 21 gólů, 9 asistencí, ok. Not bad. Viac jako bod na zápas. Not bad, no. Not bad, 32 rokov, ne? Ty fíče, jo, jo, jo. Hej, počkej, já se s vámi podívám, jak měl statistiky třeba v minulých sezónách. Těž mal dobré, ale ne tak jako teraz, ale těž byly dobré, kámo. Jak se to veme, no, jakože minulý, rok předtím měl 12 gólů, 12 gólů, no 13. 13 gólů a 9 asistencí, to je jak je v pohodě. Potom měl 11-8, ale třeba rok předtím, tak dal jenom 5 gólů, víš co? Nebo 2-16, 2-17. Ale to byla Fiorentina, on tam potom odišel. Jo, jo, je to pravda, jo, jo, v té Fiorentině. Čiže tam, jakože můžeme, nevím, jaká byla situace, ale možno se mu tam nedarilo, systém, těžko povedat. Ale zase rok předtím měl zase dobrý, 15 gólů v té Fiorentině, 15-16. Mm. Takže jako ty góly... Ale to byl, jo, vlastně od roku 2015-16, tak tam nějak tak začal dávat góly. To měl 15 a tomu bylo 28. Mm. Ale v té Atalantě se teda rozběhlo jako brutálně. No. Má tam prostě tři sezóny, kdy má první dvě měl 20 bodů vždycky, nebo góly i asistence dohromady 20. A teďka už má vlastně 30 v téhle třetí sezóně, že jo. Což je úlet. Šupa, to je ranec, to je hrozná raketa, kámo. To je fakt jako jízda, no. Schválně si ho chcem porovnat so Zapatom, okolo kterého byl taký hype minulý rok. Ten má iba 11 gólov. Ale celkovo ofenzívna trojica je prostě našlapaná. Alebo štvorica, můžem povedať. Tam prostě dal Iličič 15 gólov, 5 asistencií v rámci seria, Zapata 11 gólov, 5 asistencií. Potom je Alejandro Gomez, 6 gólov, 10 asistencií. A potom je Muriel, který dal 13 gólov. A jo, na Muriela jsem ještě úplně zapomněl vlastně, no. Jakým oni vůbec hrajou systémem, když tam mají takhle tři jako útočníky? Nevíš? Na troch stoperů. 3-4-1-2. 1-2. To jo. Ale hraje stále iba traja z těch čtyroch. Jo, chápu, ok, tak to jo. Takže hraje ten asi v útoku hraje vždycky jeden z tý, nebo dva z té trojice, ne? Je jakože Iličič, Zapata, Muriel. Vždycky dva z té trojice jeden sedí, ne? Jo. Iličič má 16 zápasov, vo formácii 3-4, počkaj, taky to poviem, že by to bolo. Vo formácii 3-4-1-2 odohrali 19 zápasov. No. A Iličič je 16 zápasov v tomto systéme v útoku, Zapata 13, Muriel 9. OK. A Gomez je 19 zápasov na tom AMC. AMC no jest, tak ten hraje furt, no. Iličič Zapata a ten Muriel sa tam mení. Ale jako Muriel sa mení a má 13 gólu, což jako je dosť hustý, no. Jo. Dosť husté. OK. Má 9 zápasov v základe a 13 lavičky. Wow. A 13 gólov, ešte viac ako Zapata. To je zajímavý, no. Super, tyjo. Atalanta, zajímavá. Víš co, čekali sme, že to bude třeba výstřel minulý rok, ale reálne v tom pokračuje letos, takže ale respekt. Ale čo pozerám, tak čo by mohlo byť ich minus do budúcnosti? Iličič 32 rokov, Muriel 28, Zapata 28, Alejandro Gomez 32. To se bude těžko nahrazovat, protože když ti postupně začnou odcházet ty nejlepší hráči, nebo ne postupně, ale odejdou právě najednou, tak je to problém. No. No právě, víš, že mají 4 nejlepší hráči, co se do ofenzivy týká, mají 2 po 32 a 2 po 28. 28 ještě v pohodě, otázka, jak dlouho to potáhnou 32. Uvidíme. Alebo či 28 nevyhasnou ještě skôr. Těž možné. OK. Naštvaný Jürgen Klopp se rozčílil. Viděli jsme všechny góly, které jsme inkasovali. Neměli bychom inkasovat tyto typy gólů. Dnes večer je obtížné tyto branky vysvětlit, ale tak to prostě je. Moc nechápu, s jakou kvalitou hrají fotbal, kterým se prezentují. Mohli hrát normální fotbal, ale místo toho stojí hluboko v obraném bloku a hrají na protiútoky. Uvědomuji si, že já jsem ten poražený a že to může znít uraženě, ale mohli chlapci vynaložit veškeré své úsilí proti hráčům světové extra třídy.
Mohl bych říct celou řadu věcí, ale vypadal bych jako ten největší ublížený, nebo nejvíc ublížený na světě. Já to zkrátka nechápu, ale vítěz má pravdu. Tak to je. A tohle je prostě Atletico, ale víš co mě právě vždycky baví na těchto vyhlášeních? No. Že on před zápasem úplně chválil, víš, Simeoneho, že se respektujou, že má rád jako způsob, jakým Simeone pracuje v Atletiku a že se mu to líbí, co tam všechno jakože dokázal, že jo. A potom ti tam prostě hodí toto. Nebo víš, že mají vzájemný respekt k sobě a on, a to není, že by Simeone hrál jinak proti Liverpoolu, on to hraje vždycky ve vyřazovací části. Přesně, že oni vědí, do čeho jdu, že jako kritizovat tento styl je úplná blbost. To je naprosto jasný, že tímto stylem do toho jdou. To je fakt. Oni taky jdou do zápasu s Leganes. Přesně tak, to je prostě Atletico. Takže za mě, víš, je úplně pokritický jakoby někoho nějakým způsobem vyzdvihovat. A potom, když prohraješ, tak ho scházovat za to, že hraje defenzivní fotbal, když ty ho předtím chválil za to, že hraje defenzivní fotbal. Ako to, že to fanoušikov nebaví, alebo to akože beriem, ale ten futbal prostě je účelný, relativně sa im darí za tých 5 rokov, to nemôžeme povedať, že nie. A prostě je to Atletico, to je asi jediný klub, ktorý hraje defenzívny futbal a sú považovaní za veľkoklub. Jo, částečně asi sú, i když ne úplne, no. Ale taký z tých jeden z mála tých úplne, že top klubov, ktorí hrajú vyslovene defenzívny futbal bez hľadu na súpera. Tož jo, no to je šílený docela. Tak by som to povedal, to je úlet, fakt šialené. No. Ale ja by som chcel pri tom Atletiku akože zastaviť. Opäť hali teraz defenzívny futbal, ale Liverpool sa dostával do brutálne ako veľa šanci. Čiže ono to možno nebolo až tak efektí, akože tá obrana nebola možno až tak dobrá, ale oblak. Ale kámo, víš co, on tohle ale bylo často i za Mourinha. Víš, když si vzpomeneš na Mourinha ještě v Chelsea nebo v Interu, tak to taky nebylo tím stylem, že ten soupeř by se nedostal do těch šancí, ale ono to má podle mě nějaký jako možná psychologický efekt, že oni se do těch šancí sice dostanou, ale prostě je nedají. A víš, že jak kdyby tyhle defenzivní týmy něco chránilo. Ale ja som aj tak uvažoval, síce teraz si nespomeniem na to, ako to bolo napríklad 3 roky dozadu, keď tam bol práve ten Godín, keď hral Jiménez, keď hral Filipe Luis. Vieš, či to nebolo urobené aj tou obranou. Teraz ako neviem porovnať zápas pre 4 rokov, či sa dostávali proti Atletiku do šanci, alebo nedostávali. Určite áno, ale teraz mi to píšlo, že to bolo až tak trochu veľa. Hele takhle, je to možný, no. Ja som ten zápas nevidel, takže ja ako neviem, víš co. Lebo tie personálne zmeny podľa mňa v obrane sú citeľné. Vlastne celá obrana bola iná. Jiménez prišiel z lavičky po zranení. Ale tak neviem si teraz tak predstaviť, že či... No, určite sa dostávali do šanci, keď tam bol Godín, Jiménez, Filipe Luis. Určite sa dostávali do šanci. Ale teraz mi to prišlo, že to bolo fakt už trošku moc. Na to, že hrali fakt defenzívne, tak sa Liverpool do tých šancí dostával fakt veľa. No, a zatímco Liverpool, ako, to není pravidlem, že by sa vždycky dostával do tých šancí. Právě naopak Liverpool letos je ten klub, který má jednu šanci a dá 3 góly. Ale chcel by som vyzvihnúť Simeoneho, že on dokáže takto celé mužstvo tak defenzívne naladiť, aby že to fakt tí hráči to plnia tie jeho taktické pokyny. Proste Felix, ofenzívny hráč, mladý, 21 ročný, ktorý by možno chcel nejako vymýšľať, že ostanem hore, lebo chcem hviezdiť. Tak on normálne s kostom 15 metrov od 16 vlastnej. Ako, môžeme hovoriť, že OK, že to není pre neho, že nezažiari a tak, ale akože tá disciplína, vieš, tých hráčov. To je brutálne, no. To je fakt brutálne, to by som chcel vyzdvihnúť. To som sledoval. Pretože prinútiť takého mladého talentovaného chlapca, ktorý chce dávať góly, chce zažiariť, aby bránil takým spôsobom, ako bránil Felix, tak to je šupa. Souhlas. To, že to zabíja jeho potenciál, to už je druhá vec. To už sme řešili niekoľkrát. Jo, ale tá taktická akože disciplína od Felixa brutál. Je to tak a potom Klopp sa ešte bavil o Adrianovi, respektíve o ňom řekl. Adrian je milý kluk, ale v onu chvíli udial špatné rozhodnutí. Je to součást fotbalu, stává se to. Tahle situace všechno změnila. Předtím bylo všechno přirozené. Atletico jen bránilo. Pak jsme poněkud stuhli.
Je to muž a ví, co se stalo. Neobvinujeme ho ani vteřinu, přestože ho před v minulém odstavci obvinil. Pokritický, ale OK. Zachránil nás v tolika momentech od chvíle, kdy je tady. Měl super výkony. Tento gól nám nepomohl, ale tak to je. Pokud prohrajete utkání, vždy to je z nějakého důvodu. Dnes večer to nebyl okamžik, kdy jsme prohráli. Měl dopad... What the fuck, ty vole? Měl dopad, ale byl to jen jeden gól. Poté jsme inkasovali další dvě branky, bylo mnoho důvodů, proč jsme neprošli dál, ty vole. To je, ten Klopp byl fakt tragický na té tiskovce, ty vole. Tam úplně jedna věta... Odporuje z druhou. Ty vole, to muselo být dobře na straně, že prohráli podle toho, co tam říkal. No prostě absolutně to nedával smysl. Na začátku řekne, že je milej kluk, pak to posral, potom řekne, že ho neobvinuje ani vteřinu a ve finále zase řekne, že to posral. Jako sorry, Kloppo, ale tohle nic moc. Mm. A samozřejmě to byla vina Adriana, jako o tom žádná. Prostě... Mm, ta prvá rozhrávka byla zlá, například ten druhý gol, jako 4 hráči okolo Jorenteho středného záložníka se tam točí a oni ho nevědí zastavit. Van Dijk si okolo něho vyklusuje, potom se na to vykašle, potom tam bráňa další dvaja a on mu ustupují prostě defenzivnému záložníkovi, kterého, nehovorím, že technika je slabá, ale prostě to není nějaký dribler, rychlý hráč, který ti tam bude utekat, no, hodí si to mezi čtyroch a oni okolo něho obskakují, no a potom dostanou gól a se čudují. Je to tak. Jako to bránění při druhém gole, to byla pro mě ještě větší tragédie. No to bylo hrozný. To bylo no. Ale Morata to udělal to bylo... skvěle, ale teď nevím, jestli to byl ten... Při druhém gole, to byl Llorente. To jo. Počkej, myslíš při... Hej, tady jsou... Druhý gól na 2-1, Llorente. No teď si nepamatuju, který z nich, ale jeden z těch gólů... No ten druhej udělal ale výborně Morata. Neříkám, že ho dal, ale že to vytvil. On tam nějak podržel totiž míč. A potom, protože on se dostal do hrozně, počkej, já se na ten gol musím podívat, já jsem to viděl ze záznamu, ale... Ten třetí to byl taký protiútokový, tak už je taký gol, už otvorená obrana, tam prešla přihrávka, Morata běhal sám na Ale já nemyslím gol Moraty, já myslím gol Llorenteho, který vytvořil Morata. Tak první gol vytvořil Adrian. No, ale ten druhý. Tak toto už, jako nějako si nepamětám na to, že... Či tam Morata zohral nějakou úlohu, já si nepamětám to, jako čtyři, počkej, čtyři hráči Liverpoolu okolo něho pobehují a Llorente si to zakončuje sám. Počkej, já se na ten gol podívám. OK. Protože já si tam pamatuju, že to jsem se pak díval právě ze záznamu na ten zápas, nebo respektive na ty góly, že tam velkou úlohu právě zahrál Morata, ale počkej. Ty sestři jsou tady úplně tragický. Ne, to je na hovno, já bych to tady hledal 15 minut, než bych našel nějaký dobrý sestřih, že na YouTube tam není nic. Ale Morata už byl na ihrisku? Jo. Jakože určitě to byl ten. Tady najdu Ligu mistrů, jakože určitě mu asistoval u toho. Mhm. Asistoval mu toho určitě. Já bych fakt chtěl najít ale ten záběr, protože Morata to tam fakt udělal hrozně dobře. Podle mě ten gol. Já jdem cez Flashscore to najít. Tam jsou i videa těch gólů jednotlivých. Jo? Morata nahrával, máš pravdu. No to jo, ale dvě minuty byl na ihrisku a nahrával. Jo, to jo, ale podívej se na tu nahrávku, nebo respektive jestli tam bude vidět, co právě udělal. Nejde přímo o tu nahrávku, cože? Už ty videa zmazali. Počkej, já to zkusím najít takhle. Hele, tady mám... mám to, počkej, jenom najedu na ten gol přímo. Počkej. Tady gol Firmina. A hneď potom, to musí být, to bylo do 3 minut. Jo, tady dával ten Llorente první gol. 2-1.
A tady myslím, už mám protiútok. Jo, kámo, prostě Morata si vzal míč někde kousek od vlastního vápna a celou dobu ho vedl, jo. Teď ho vede, podržel si Hendersona, šel na ní Van Dijk a přihrál to Jorentemu. Ale prostě úplně takovým stylem, že já už jsem si říkal, že to je prostě zabitý protiútok. Úplně nemáš kam mít, ale Morata si úplně hezky potáhl míč, nejdřív okolo Van Dijka, nejdřív okolo Hendersona, pak na ní šel Van Dijk. A on úplně v ideální pozici, jinak výborný i pohyb, co se týče Jorenteho, že hezky se dostal prostě do prostředka hřiště. No a potom samozřejmě jako to, co tam předváděl jako Henderson s Gomezem, tak to je úplně tragický. Jako. Víš, že oni už ho vůbec nemáně. Ale Van Dijk si okolo něho tak vykusoval. Ne, kámo, Van Dijk byl 4 metry od něj. Ten byl úplně pryč. Ale už on tu prvou přihrávku, jak dával prostě Morata, tak si tím, jak tam vykusuje Van Dijk. Počkej, já to dopustí ještě jednou. Morata, on to úplně nechal na nich. Morata bere míč. Kámo, ne, tady se to nemůže vinit Van Dijka, podle toho, co vidím na tom. Já nevím, že vím, ale on to úplně nechal na nich dvoch, abo na nich troch. Jo, kámo, ale byli tam oproti, víš, protože on nemohl tam mít, určitě ne, on by tam totiž potom nechal úplně volného Maratu. Vem si, že byli tam dva, prostě na jednoho Jorenteho. No a ještě potom se vrátil, myslím, Milner se tam ještě jo, vrátil ještě, ještě Milner se tam vracel, a kdyby tam šel Van Dijk, tak zůstane úplně volný Morata na pravý straně, on by mu to přihrál, Morata by byl sám před brankou. Takže Van Dijk tam určitě nemohl jít, tady bych ho nevinil vůbec, ani před tou přehrávkou jako za ten souboj, co jsem teďka ten gol viděl. Nelen ten výkluz nasral prostě. A on jakože jo, ale on reálně neměl ani jako kam jít do sprintu nebo něco takového. Tam jako, víš, podle mě na to tam nebyl prostor, protože on by potom otevřel svůj prostor pozičně, to by tam bylo úplně volný. Ale celé to bylo tragické. No určitě, jako od prvého momentu. Jo, hele, stopro, hlavně dvojce Henderson-Gomez, jakože to bylo absolutně šílený, co tam předělal. Ten Miller tam už doběhoval zozadu, jo. To už tam vinit nemůžeme nějako. Že to nest, ale bylo to katastrofálně. Souhlas, no. A zvlášť ještě to ještě Jorente prostě střední no, záložník. Kámo. Ještě defenzivní, víš co? Defenzivní, a on jich tam tak ještě obstřelil a tak jich tam vyškolil. To bylo jakože neskutečné. Jako trefil to krásně, ale jinak to jako tragédie ze strany Milnera s Gomezem. A je to tak, potom se jakože Liverpool nemůže čudovat, že prohrál prostě. Také to bránění. Mhm. 100%. A všechny tři góly dostali prakticky spoza 16. I ten Moratův? No, akože to bol protiútok, on vystrelil možno z 12-13 metrov. Aha, okej. Ale všetko je také góly proste, že ako, ani jeden nemusel byť podľa mňa. Souhlasno, určite. Ale za chyby sa platí. Atletico ich urobilo asi menej. A mali Oblaka v bráne. Přesne tak. Poď tu štyřku, ono je to zase slovenské. Šéf Dortmundu sa po prehre s PSG obudu Neymara. Futbalisti PSG bez divácké podpory priamo v hľadisku Parku Princov zvládli odvetu proti Borussii Dortmund. Gólmi Neymara a Bernata ešte v prvom počase otočili vývoj dvojzápasu s nemeckým protivníkom. V prvom súboji Nemci triumfovali 2-1, v odvete však vo Francúzsku prehrali 0-2. Vieme, že Neymar je dobrý herec. Ukázal to aj dnes. Skonštatoval Zorc a šéf dortmundskej obrany Hummels priznal, že postúpil lepší tým. Nedarilo sa nám vytvárať dostatočný tlak na bránku domácich, boli sme často pred ich 16, najmä z pravej strany, ale neupracovali sme si vyložené gólové šance. To musíme jasne priznať. Mužstvo PSG, že bolo o niečo lepšie a jeho postup je celkovo zaslúžený. OK, to asi stačí. Jo. Hele, víš, co mne přijde, že do Neymara se vždycky obuješ, když prohraješ s Paříží. Že je skoro jedno, že on nemusí ani nic udělat, chudák. Ale že do něj se prostě vždycky obuješ, protože je to Neymar. Ale teraz po zápase urobil, to jsi viděl? Čo urobil? Neviděl, já jsem se právě na to nemohl dívat, protože jsem natáčel k sobě, že jsem byl 24 hodin slepej, že jo. Takže jsem jenom poslouchal. Ale oni prostě něco dal, jakože Haaland má tu oslavu, že medituje, ne? Aha. A on před tím zápasem dával něco na Snapchat, či dával, že je to moje mesto, alebo že Paríž je moje mesto, alebo niečo také. Aha. Už som čítal, že to mohlo byť aj akože upravená tá fotka akože treťou stranou, ale dostala sa tá fotka akože proste medzi ľudí. No. Hej? Že akože Paríž je moje mesto, blablabla. No a potom v zápase si všetci hráči PSG proste, alebo Neymar, alebo kto sadli, urobili tú oslavu, že meditujú. No. A Neymar to myslím pridal na Instagram, že nie je to tvoje mesto, ale naše. Čiže tak ich ešte Neymar všetkých nasral.
Vieš, že si robí srandu z Haalanda. Aha, počkej, ty si řekl, že Haaland dal, že je to jeho město. No, Haaland dal pred zápasom fotku. Aha, protože ty si řekl, že Neymar dal pred zápasom fotku. Nie, Haaland dal pred zápasom fotku, že je to moje mesto, sorry. Aha, aha. A také veci. Potom som čítal, že vraj to nedal na Snapchat, že to bolo upravené tretou stranou, ale proste tá fotka sa dostala akože medzi ľudí, hej. Aha, aha, aha. No a potom Neymar pridal fotku, ak tam všetci meditujú a napísal tam ešte taký provokačný status, že toto nie je tvoje mesto, ale naše. Aj to baví, ale je to dobrý, je to cool, originálne. No. Čiže aj preto mi nasral. Ja. OK, tak to bol možná kvôli tomu. Dobre, tak teď už tráva trošku zmysl. Jaj, Neymar, je to frajer. Jak Lingard. No, úplný. Je to čistý Lingard. Ideál, pětka. Zoufalý výkon předvedl Real na hřišti Betisu, celku se kterým prohrál 2-1. Real prohrál po gólech Sidneyho a Christiana Tela. Jedinou branku střelil z penalty Karim Benzema. Madridský klub tak prohrál čtvrtý zápas z posledních 7 napříč všemi soutěžemi. Moc jsme se uspokojili, scházelo nám nasazení, bojovnost, musíme namířit kritiku do vlastních řad, nehráli jsme fotbal, který jsme trénovali, řekl Sergio Ramos. Nehráli jsme vůbec dobře, je to kruté, že jsme si odtud neodvezli ani bod, abychom uhájili vedení v tabulce. Teď už musíme každý týden brát 3 body a čekat, že Barcelona zaváhá. Real tak prohrál druhý venkovní zápas v řadě, před 14 dny nestačili na Levante, kterému podlehl 0-1. Je to moje vina, jsem za všechno zodpovědný, byl to náš nejhorší zápas roku. Neměli jsme odpovídající přístup, odehráli jsme špatný zápas. Co mě nejvíc mrzí je to, že jsme hráli špatně s balónem, když jsme ho měli ve své moci. To bývá naše přednost. Udělali jsme mnoho chyb, postráceli hodně míčů. Pokud nehrajete ve vaší obvyklé úrovni, je všechno komplikovanější. Nám chybilo úplně všechno. Energie, hra na držení míče, agresivita, byl to špatný den, uvedl Zidane. Takže prohra Realu 2-1, vlastně Barca se dostala i na první místo v lize. A zápas jsem neviděl, takže asi těžko hodnotit, nevím úplně jak hráli, střeli na branku. Já jsem ho těž neviděl, ale já ti len povím takovou jakože historku, že okay. Vyskočila zostava, ne, brat fandí Realu a povedal, že se na to ani nepozeral, lebo že prehrajú. Lebo on keď vidí ofenzívnu trojicu Lukas, Benzema a Vinicius, tak povie, že kto dá gól a vykašla se na to. Ok. A mal aj pravdu, prehľad 2-1 a gól dali iba z penalty. Lukas, Benzema, Vinicius, to je veľká síla. Tak ale je pravda, kto ti tam dá gól, vieš? Lukas. Ako keď Benzema ti tam dá gól, ale... A Benzema ako dáva dosť gólu, zase to ako pozor, ale... Musí mu niekto prihrať a niečo, ale vieš, Lukas, Vinicius, to je proste riadne impotentné duo, čo sa gólov týka. Ok, čo sa gólu týka, súhlasím. Proste... Tak sa na to vykašľal, povedal, že prehrajú a prehrali. Aha. Viedel predem. No jo. Ale sme to rozoberali, nie? V tom podcaste o klasiku, ako hovorili chlapci. A ten Matej rozprával, že nie, že oni kľudne môžu ďalší zápas a úplne ho jo. Doserú a prehrajú. Presne tak. To sa aj stalo. On mi aj hneď písal, že ja som vám to vravil, že oni to poserú, že oni hrajú katastrofálne. A inak aj tam reálne ľudia hovorili, že ten Betis bol lepší. Fakt, že bol lepší, nebezpečnejší, že oni si za celý zápas, mi napísal Matej, že si vypracovali jednu šancu za celý zápas. Je brutálno. Nič. Že to bol fakt najhorší výkon, že toto, čo povedal Casemiro, že to nie je len tak, ale že to bolo vážne des. A to je jeden z dôvodov, proč som i v tom podcastu říkal, že věřím spíš na titul Barca. Inak Barca v tom kole vyhrala so Sociedadom, myslím, 1-0. Aha. Ja som mal tú X-ku, nevyšlo mi to. Aha. A myslím, že Messi dával z penalty, alebo ako, ale proste ten gól dal. Jo. Proste Leo, kde si? Čiže... Leo, kde si? Nahoru, na tom, jak sme, na trúnu s korunou. Takže aj, no. Leo. Ale ne, ja tomu Realu fakt nevěřím. To už sme se bavili už v tom podcastu a... Nemyslím si, že s touhle ofenzívou jako... Ano, ta Barca jako taky není úplně dokonalá, jo? To si budeme, jo? Nechci tady říkat, že Barca je skvělá, ale momentálně jako Real podle mě je na tom ještě hůř, no, takže asi tak. A to, že prohráli, teďka mě ani nějak nepřekvapuje, no. Sedmička. 2-3 podpisy a... Ježiši Maria, ty vole, proč to musím číst já tohle?
Lebo je to po česky. 2-3 podpisy a můžem vyzvat v boji o titul, ty vole. Solskjær zase, ježiši Kriste. Ole Gunnar Solskjær věří, že Manchester United potřebuje další 2-3 nový posily k tomu, aby mohli vyzvat v boji o titul. Víš, co bych já udělal? Já bych udělal kompilaci toho, kolikrát řekli, že potřebují 2-3 posily, že to říkají každý rok v posledních 5 letech. Vždycky schoz. Vždycky potřebujeme 2-3 posily a budeme bojovat o titul. To je podle mě jak Liverpool, jak co říkal 30 let, že příští rok bude náš. Tak United mají zase slogan potřebujeme 2-3 posily a budeme bojovat o titul. A ďalší rok zjistí, že prostě potrebuješ ďalšie 2-3, lebo si uvedomíš, že napravo nemôžeš hrať s Valenciom. No. Ty vole, prostě víš co, oni ztrácí na Liverpool 37 bodů. Sorry, ale... No to je jedno, nicméně Solskjær věří, že United bude schopen v příští sezóně soupeřit na předních příčkách v případě, že na letním přestupovém trhu získají ty správné hráče. Cítím, že se pořád zlepšujeme, vím, že nám chybí jeden, dva nebo tři hráči k tomu, abychom byli vnímaní jako vyzývatelé v boji o titul. Nyní se ale soustředíme na zisk bodů a postup v tabulce směrem nahoru. Chelsea a Leicester jsou celkem dost před námi a to se mi nelíbí. No, mně se zase nelíbí, že ty trénuješ. Ale já se myslím, že ty dva hráči můžou být taky rozhodující, pro toho jaký samozřejmě. Víš? Jo, pokud bude trénovat Pochettino, tak tomu taky věřím. Víš, jakože no, nevím, já už jsem na Solskjaera mám totální jako averzi. Teďka to funguje, protože Bruno. Bruno. Protože Bruno, no. To je jenom protože Bruno prostě. Jo. Takže s ním to jako funguje. Ale zase keby ty dva další nové posily sadly jako Bruno, tak ten tým je úplně někde jinde, to třeba jakože uznat. No to je OK, jo, ale stejně by nevyhráli titul. Minimálně ne se Solskjaerem. Tak další rok určitě ne. No, právě. A prostě ani ďalší rok nebudú považovaní za aspiranta na titul. Lebo nemôžeš byť považovaný na aspiranta za titul, keď ho nevyhráš 7 rokov. A najlepšie umiestnenie je druhé s Mourinhom pred 3 rokmi alebo 2. No, práve. Tak ty už, čo, aj keby si nakúpil, tak ty nemôžeš byť považovaný za aspiranta na titul. Za aspiranta na titul bude považovaný opäť Liverpool suverejne. A City. Druhé bude City a s tým, že zvyšné celky môžu iba prekvapiť. Přesne. OK, oni môžu prekvapiť, ale za aspiranta na titul nebude nikdy pred sezónou považovaný United. Zvlášť po takejto sezóne. Jo. Ak budú na rok druhý, tak tej ďalšej OK, môžeme hovoriť, že OK, sú aspiranti na titul, ale keď si piatý, dva body za Sheffield, pred Sheffieldom alebo koľko, tak to aj Sheffield môže byť považovaný za aspiranta na titul. No. Sú veľkí aspiranti. Ale ja by som chcel Solskjaera pochváliť za to, že konečne som sa ja ako fanúšik United dočkal, že hráči, ktorí v United nemali byť snáď 5 rokov, tak tam fakt nehrajú. Za to klobúk dole. Jo, a místo toho tam hraje stejně Pereira, víš, jakože on to vyměníš. Ale už ani už nehraje, to je fakt dobré. Lingard minul už nebyl ani v nominácii na zápas. A rovnako Pereira, to je za mě také brutálne plus. Ok, jo, to s, tím, šťastný, s tímhle jako souhlasím, no. Že ok, Lingard s Pereirom hráli, lebo prostě možno, ani že, ok, mal kto, ale boli je zranení hráči, ale teraz jak přišel Bruno, tak fakt, dočkal jsem se tohto dňa, že už nehrá ani ten Lingard a Pereira. A hráči jako Jones, Rojo, Young, Smalling a tak ďalej, že už fakt za ten klub nehrajú a za to som mu fakt vďačný. No. Kazal to tým Lingardom a Pereirom, ale minule, keď ich nenominoval na zápas a ešte myslím, že Lingarda aj kritizoval, že musí pridať a blablabla, tak nenormálne. Ja som bol šťastný. Jo, to ja ako taký, ale ja už vůči němu mám možná trošku jako vybudovanou. Uvidíme, hele, uvidíme. Uvidíme, jak to, jakým způsobem to bude fungovat. Ten Bruno je fakt jako obrovský zlepšení. A já, to je mega. Já stejně doufám, že v letě jako přijde Pochettino, nebo od nové sezony přijde Pochettino. To se nemyslím už. Proč? To už myslím, že nepríde. Ten Bruno ho zachránil. Myslíš? A keď sa bude meniť manažer, tak sa bude meniť manažer možno niekedy v zime. A ak sa v ďalšej sezóne tie výkony nezlepšia. Ale myslím si, že Solskjaer je úplne že zachránený. V lete sa meniť nebude a ak by mal zlý úvod aj po letných nákupoch, tak niekedy ten október, november, ak je prvá pauza, tak tedy bude reálne termín, kedy ho môžu vyhodiť. Ale myslím si, že do ďalšej sezóny je už zachránený. Tam už je to tutovka. I když neudia Ligu mistru? Myslím si to. To by bylo A možno tu Ligu majstrov udelá, keď City vyhodia. A bude mu stačiť aj 5. miesto. Do prdele. Ja o tom snad budem fakt ešte rok. Myslím si fakt, že do toho oktobra, novembra, jak je tá prvá repre pauza, takže je zachránený. A ak bude mať zlý úvod už aj ďalší, tak už
už pôjde preč. Ale ak nie, tak ho stáva. OK, asi môžem na další. Na poslední. Zase to je tvoje. Už je populárnější, bo to už se mi brčí slíp. Mayweather a Newcastle. Populární celek ze severu Anglie si za poslední roky prochází těžkým obdobím, na čemž významnou zásluhu má momentální majitel Mike Ashley. Věci začaly jít na St. James's Parku z kopce před 12 lety. Ashley tehdy odvolal mezi příznivci oblíbeného kouče Kevina Keegana a ocitl se pod palbou kritiky. Podobně se fanoušci postavili také k nedávné situaci s Rafou Benítezem. Zkušený trenér neobdržel nabídku na prodloužení smlouvy a zmizel do Číny. Počínaje rokem 2008 se zhoršovaly a zhoršovaly také výsledky prvního týmu. Ten za zmiňovaný časový úsek dvakrát na rok spadl do druhé ligy a krom vzácný výjimky v podobě pátého místa z ročníku 2011-12 skončil mezi anglickou elitou vždy v dolní polovině tabulky. V Americe té hře říkáme soccer, ale Newcastle je neuvěřitelný fotbalový tým, fakt úžasný, řekl v rozhovoru bývalý boxer Mayweather. Pokud lidi chtějí, abych koupil Newcastle, dejte mi vědět. Ty vole, jakože nebyl bych proti, já bych byl i pro, jakože pokud co koupí a nechá tam pracovat lidi, kteří rozumí fotbalu, víš, bude tam mít správného sportovního ředitele, správného člověka na ekonomický úsek, proč ne, abych byl jenom rád, Mayweather je legenda ve světě bojových sportů, takže já bych se tomu nebránil, co ty? Určitě, jako pro mě každý investor je lepší, jako ten, koho tam mají a... Ale potrebujú tam úplne celé prekopať. Mm. Ja len to komentujem jednou vetou. Joe Linton prišiel do Newcastle za 44 miliónov eur a strelil jeden gól. To sú nákupy Newcastle. Jo. Kdyby niekto chtiel vidieť, kto ho kritizoval, tak si môžete pustiť moje video nejhorší nákupy a nejhorší letní nákupy. A môžete si tam prečítať i spätne komentáře. Je to vtipný, já jsem se na to teďka díval, já jsem ho tam kritizoval, říkám, že on bude tragický, ne? Já jsem ho zaradil jako myslím druhý nebo třetí nejhorší prestup toho roku těž. A já opět, ale ty vole, to bude super, píču, tomu rozumíš, a já, OK. Ale on není Offenheim, on byl útočník a on vůbec nedával góly. No, však já jsem podle, no. A on stál 44 milionů, hovorím si, tak to je úlet. No. Hlavně, že nechtěli dát 16 za Rondona. No. OK. Takže, to je fajn. No, takže asi tak. Co dnes? Máš tam nějaké otázky? No, mám, poslal jsem ty 4. Tak pojď. Také maličké. Prvá otázka. Budete dělat videa, když se většina soutěží preruší? Ano. A budem. Ale zatím úplně v tom ani nemáme, jakože máme v tom jasno? Nemáme v tom jasno. Máme v tom asi jasno, ne? Tak ja viem, čo budem točiť, ja mám nejaký plán, čo chcem. Hele. A minimálne doma ja to potiahneme a potom sa rozprúdi ten prestupový kolotoč a ideme tam, kde sme skončili. Takže aktuálne tie aktuálne veci tam možno trošku vypadnú. Jo. Hele, ja zatím akože plán úplne nemám, pretože ja práve hodne dělám tie aktuálne veci. Ale určitě jakoby nějaký videa se vždycky vymyslí, jakože já mám takhle, mám nějaký naplánovaný, já tam mám zase 40 témat na videa, ale nejsou to úplně ty videa, který mi nejvíc sedí, takže já mnohem radši bych dělal taktické věci, ale ty úplně dělat nepůjdou přes tuhle pauzu. Ale co by mělo zůstat, tak určitě budou podcasty, ale myslím tím stylem, že týmový podcasty. Že bychom chtěli každý týden aspoň jeden tým vzít do, jakože na podcast. Teďka v tenhle týden nebo další týden se teďka bude, tak bude podcast o Chelsea. Jo, v středu vyjde ven. A... Alebo teoreticky může být i v útorok s tím, že ty by si dal video v středu a může jít do uzavřené skupiny. Okay. Aspoň v předstihu. Ok, klidně. Ale tak bychom to mohli. Klidně může být. S tím, že asi o týden později by měl víc snad United, jestli se dohodneme, že ho budeme nahrávat a takhle postupně bychom měli přidat jako další kluby. Liverpool, řešili jsme tam Liverpool, takže postupně bychom takhle ty týmový podcasty, kde bychom vlastně hodnotili celou sezónu, jako byl teďka v pátek, jak vycházel o Interu podcast, tak něco podobného, aby jsme mohli dělat i o dalších klubech.
tak si myslím, že to v tom nám jakoby nebrání, že to nemusí být úplně aktuální, protože ty tam hodnotíš celý ten klub v několika posledních letech. A je to takový ten úvodní podcast, se kterým se připravujeme na ty pozápasové podcasty, na který se osobně těším úplně nejvíc. Jo. A vieme ísť napríklad potom opäť do Bayernu, či ostane Flick, či neostane Flick. Tak, tak. Myslím si, že vieme toho dosť veľa rozobrať. Otázne je rozkecáno, pretože sami nevieme, aké novinky budú vychádzať. Mohli ste si všimnúť, dnes tu nebola ani jedna novinka o tom víruse. Nič. A uvidíme, aké novinky budú vychádzať vlastne vo svete futbalu. Čo sa bude diať. Ak bude ticho, tak my nebudeme o tom, o čom točí vlastně to rozkecáno. Aha. Hele, rozkecáno je možný, že nebude, no. Ale ještě co jsem chtěl říct, že určitě bude podcast o tom virusu během tohoto týdne. Já si myslím, že by mohl jít třeba čtvrtek, pátek nebo něco takového. Že já v pondělí, což je zítra, tak o tom vydám video, ale potom dáme asi jenom spolu, Vilko, dáme asi spolu ještě jeden podcast o tom virusu, kde bychom klidně mohli vzít otázky jako hodně od lidí a pobavit se o tom. Co s ligami možná? Tak, co s ligama, jak to udělat celkově a klidně by to mohlo jít i ve středu teoreticky tenhle podcast, jako. Nějak se tomu jako úplně nebráním. Protože oni jsou zatím všechny pozastavené, čiže zatím se neděje nic a my máme aspoň priestor urobit, že čo by bolo možno v jednotlivých ligách urobiť najlepšie. Přesne tak, no. Takže uvidíme a rozkecáno je jeden veľký otazník. My sami nevíme, jestli budem pokračovať, že rozkecáno je postavený na konkrétnych aktuálnych tématech, takže pokud budú aktuálne témata, tak to dělat budem. Ale zase tu nechceme dávať každú tému proste, že iba v Anglicku pozastavili, v Anglicku zastavili. Práve. Ten má vírus, ten nemá vírus, toto nechceme robiť. Ne, čiže ne, ak budú vychádzať novinky, nejaké vyhlásenia a takéto veci, tak je to v pohode. Uvidíme prostě, co bude venku. Uvidíme, jo. Uvidíme, jo. Kebych na to asi počkal. Sám som zvedavý, lebo teraz tu boli ešte výsledky Ligy majstrov a tak. A sám som zvedavý, čo Gabča vytiahne. Príští týden. Príští týden. Ale zase teoreticky mňa napadá, že by sme mohli ísť rozkecáno, ale trochu iným štýlom, ale to ti ešte poviem. Ok, pokecáme o tom. Pokecáme. Dobre, tak pro dnešek je to... Ne, není vlastne, ešte tady máme otázky. To byla jen prvá otázka. Tak pojď další. No vlastně to jsme, nebo no můžeme to říct. Líbí se vám chování Paříže vůči Haalandovi na podobení jeho oslavy? Ale tak asi v rámci podripování je to také. Jo. Za mě asi taky v pohodě prostě. Jakože pokud, jako, jak jsme se bavili, je to reakce na to, že to dal na Snapchat. To je prostě, oni to neudělali jen tak, no. Takže z tohohle pohledu, kdo neví, o čem se bavíme a přetočil si to, tak se přetočte zpátky, protože bavili jsme se tam o Haalandovi a o Neymarovi a tak dále. Kto je nejlepší brankár na světě? Já mám nejlepšího a potom mám dalších dvoch. Takou trojku. Ty? Ty jo, za mě asi momentálně Alisson, no. Jakože na začátku sezóny bych řekl Edersona. Ale letos měl hrozně špatnou sezónu. Brutálně špatnou, takže teďka už Ederson jako ne, ale na začátku roku bych určitě řekl Edersona, protože za mě byl v posledních třech letech jako lepší než Alisson, ale letos už ho Alisson přeskočil. Za mě podobné něco, s tím, že druhý je Ter Stegen s Oblakom. Tam těžko už hledat nějakou možno. Souhlasím. Tak sú na tom približne. Ako Alisson je krôčik pred nimi a myslím si, že druhé miesto spoločné Oblak, Ter Stegen, ale to veľmi tesné. Aj medzi Alissonom a Ter Stegenom je to veľmi tesné. No medzi všema je to podľa mňa dosť tesný, ale Alisson je pro mňa... Ja u Stegena, ale u Oblaka mi trochu vadí hra nohama. Ono z toho od nich neočekává, ale Stegen a Alisson sú pro mňa trošku práve víc kvôli tý hře nohama. Na druhou stranu zase Oblak toho hrozně moc pochytá. Víc jak, no. Oblak toho strašně pochytá. Hele, ono, asi tyhle tři prostě s tím, že Alisson jako jednička a důvod jsme viděli teďka. Zase při tom Oblakovi treba povedať, že zaujímalo by ma, ako by si ten Oblak možno viedol v inom týme. Pretože on je v Atletiku, on tam toho strašně veľa pochytá, ale na něho ide strašně veľa striel. Aha. Pretože, vieš, Atletico brání.
proti Barceloně je možno 3 strely ze zápas a Ter Stegen jich chytí. A chytí možno i těžké strely. Jo. Je to úplně něco jiného, no. Je to něco jiné. Víš, možno, že ak by byl Oblak v nějakom, nevím, Liverpoole alebo někde na nějaké malo strel a on jich musí chytit, aha, tak tam mě to zaujímalo, že ako by si viedol v tom, že by nebol v takoj, prostě takej tej, jak to povedia komentátori možno v hokeji, v takej tej prevádzkovej teplote. OK, jo. Vieš, pretože keď na teba vatatiko streľajú non-stop, tak ty si taký, že zahriatý, nahajcuje sa a tak. A Alisson možno 80 minút stojí, prihráva si loptu so Van Dijkom a v tom príde jedna strela a on ju musí chytiť, musí byť v pohotovosti. Jo, souhlas, no. Kdežto na Oblaka to proste ide non-stop, hej. Souhlas, jo. To uvidíme. Čiže to by bolo možno zaujímavé sledovať, každopádne je to brutálny brankár. Čtvrtá otázka. No? Budúcnosť Lingarda. Ja dúfam, že mimo United čím skôr. Ale ne, nová smlouva zůstane. Jay-Z. Ling, zing, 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 zing. Ling, zing musí zůstat. Čím skôr mimo a podľa mňa, ak prestúpi mimo, tak pôjde ešte do nejakého pomerne dobrého klubu s celkom zaujímavým menom. Tam zistia, že je to iba meno, vyhorí tam a do 3 rokov je niekde v Championship. Ja dúfam, že zostane v United. Ja dúfam, že jako náhradník, ale ja ho mám spíš rád ako Lingarda. Jakože pokud sme sa bavili co se týče výkonu, tak OK, tam proste jako nemá na United. Ale ja sa na to pozerám prvé tak, lebo ja už nechcem ďalšie prežívať ďalšie roky tým, že... Ja vím, ja vím. Hele, Lingard je asi jediný hráč, u ktorého som schopný udělat tú výjimku, že by ho nechal ako náhradníka v tom týmu. Ja ho mám proste... Je to za mňa proste týpek, dobrý frajer a... V základu určitě ne, první náhradník určitě ne, ale do širšího kádru si myslím, že by tam klidně mohl být. Za mě určitě ne, čím skôr rozbavit se. OK, tak všechno? No, všetko. Všetky futbalové témy jsme asi prešli. Ničomu jinému se věnovat nechceme, čiže fajn. OK. Trošku kratší jako obvykle, ale musíte to chápat, že... Aká je situácia vo svete športu a futbalu. Je to tak. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a vidíme se, Bůh ví kdy. Ale počujeme se určitě skôr. OK. Mějte se, čus. Okay. Nazdar.